Milí mladí přátelé, jelikož máme narozeniny, dostali jsme od vás krásný dort, děkujeme, ale i my máme pro vás dárek, to znamená, že na našem činaskovém Facebooku si můžete stáhnout zadarmo úplně z brusu novou píseň. Je to píseň narozeninová, jak jinak. Ne? A navíc, protože jedeme v září do Anglie točit desku, tak jsme vymysleli takovou soutěž, kterou, kdo vyhraje, tak dva lidi můžou jet s námi na den, na dva se podívat do studia, jak se to v té Anglii vaří a peče a jak to tam prostě děláme. Takže děkujem za dárek, mějte se krásně, užijte si léto a v září se uvidíme v Anglii. Čau. Velký to vyhrál. Tuhle píseň chtěl jsem si dát ke svým narozeninám.